se zase do Šimineňka a dneska tady máme takový jedno zvláštní videjko z Minecraftu, lidi. Dneska se podíváme na jednu takovou superovou věc, protože jak už si můžete všimnout, vypadá to, že nějak začínám divně chodit v Minecraftu a neříkejte, že ne. Ano, jo, furt mám ještě ten halloweenský skin a to kvůli tomu, že momentálně ještě dneska jakoby by měl být Halloween, takže ještě jsem si ho prostě jako nechal, ale nebojte, v blízký době si ho vyměním za ten můj normální, ale nebojte se, kvůli Minecraft skinu tady nic dneska neděláme nic. Dneska tady máme jeden speciální mod, na který se podíváme, protože já už jsem ten mod viděl asi před týdnem, říkal jsem si, hele ty kráso, tenhle ten mod je luxusní, na tenhle ten se prostě musím podívat nějak blíž ve videjku a ukázat ho lidem, protože to je fakt superový. Určitě většina z vás hraje Fortnite, věřím v tomu, protože kdo dneska v dnešní době nehrál Fortnite, prostě skoro všichni ho hrajem, nebo hráli jsme, anebo se ho chystáme hrát, protože hej, Fortnite je dobrá hra, já ji sám hraju ještě pořád. Nicméně dneska se podíváme na mod showcase, ve kterém vy můžete mít emoty z Fortniteu v Minecraftu. Ano, je to tak a je to opravdu superový. Nevím jako, vím jaký cápek to dělal, ale nevím sakra jak se mu povedlo udělat takovýhle animace v Minecraftu a zároveň jako by udělat i, nejen ty emoty, ano, ale ne, udělat zároveň i ty animace na tu vaši postavičku. Čučte na to. Právě mám takhle tu F5, abyste viděli jak v podstatě vy můžete chodit a podobně. Čučte na to, když chodíte dozadu, tak ta vaše postavička chodí takhle nějak jaký zvláštní, jo, vidíte to úplně totálně takhle do stran, jo, dopředu taky prostě chodí, můžeme dát ještě F5, ok, abyste to viděli takhle, prostě animovaná postavička, animovaná chůze, vypadá to naprosto luxusně, skákání vypadá asi takhle nějak, což nevypadá taky vůbec špatně, ty kráso, prostě jako kdyby postavička úplně tak dělala, no, je to vážně divný, ty kráso, ale neříkejte, že se vám tohleto sakra nelíbí, protože mně přijde tohleto opravdu epický. Je škoda, že akorát ta animace není trošičku vidět, když máte, ježišmarja, tak to je fakt vážně divný, úplně jak kdybych byl nějaký divný, já nevím, co to sakra je, hej boha. No ale samozřejmě kvůli animacím tady dneska nejsme, jsme tady kvůli hlavně těm emotům, který můžeme dělat právě v Minecraftu, ale tady se hned koukneme. Samozřejmě pokud se vám bude velký líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby tady bylo řekněme 1000 lajků, bylo by to vážně super a jdeme se rychle do toho vrhnout. Takže jo, já nechám takhle F5, abyste viděli všechny v podstatě ty emoty v té kameře před sebou, prostě já nevím, jak to mám jak popsat boha. No a začneme tím, že v podstatě ty emoty, vy si je přiřazujete prostě na jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, ty, který si chcete zvolit a na začátek tady máme zvolený tyhle. Máme tady ten klasický dance, který máte z Fortniteu. Když dám jedničku, tak začne ta moje postavička takhle úplně totálně šíleně tancovat prostě ten dance, který máte jako v základu Fortniteu prostě, ten klasický, který má každý no skin, prostě ten epický dance, samozřejmě se vždycky ten dance zruší, když prostě začnete chodit, to je klasika, že jo. Dále, tady máme, když dáme dvojku, máme tady deb. Ano, konečně můžete debovat v Minecraftu do hajzlu, to je prostě pecka. Neříkejte, že ne, já prostě, hej, ve Fortniteu debu furt, ale hej, teď už můžu dubovat i v Minecraftu, to je pecka. Neříkejte, že ne, sakra, to je fakt pecka. Další na trojice, tady máme takový ten Confuse, takový ten emote, který je z filmu s tím Johnem Travoltou. Pokud neznáte ten mím, tak jako jste vážně asi mimo, ale opravdu ten mím je vážně suprovej. No, dobrý, máme tady čtyřku, kde máte salty emote. Prostě pecka, čušť na to. Salty emote. To se mi hrozně líbí, že tam máte v podstatě takovýhle tyhle ty kostičky, třeba tý soli, nebo potom tam máte i popcorn, na který se podíváme potom, no to je jedno. No když si chcete přiřadit ale tyhle ty emoty, nebo dát si tam nějaký jiný emoty, tak musíte dát péčko. A tady můžete zároveň vidět, jakoby, jak třeba ten emote bude potom vypadat. Koukneme se skoro na všechny emoty, nebo aspoň na ty nejznámější, co tady vůbec máme. Dobrý, já se teďku nějaký přiřadím a jdeme se kouknout na další. No dobrý, máme tady dále další emoty, takže jdeme na jedničku. Máme tady takovýhle ten klasický dance, takový ten, jak se tomu sakra říkalo, prostě jako, že jste best friends nebo něco takovýho, prostě to bylo úplně víc pecka. Pak je tady další, musím se akorát pohnout, další tady máme boneless, ano.
to je takovej ten, prostě ten divnej tanec, já ho sám nemám. Protože mi se prostě vůbec nelíbil, byl takový vážně divnej. Dobrý, jdeme dál. Trojka je normální předklonění prostě, že se někomu pokloníte, jakože udělal něco suprovýho. A hej, vypadá to super s těma animacema. Dobrý, na čtyřku tady máme Oh Boy, což je v podstatě takový to jakože, ježišmá, co jsi to udělal? Oh Boy! Prostě takový to divný, prostě, že prostě řekne si, hej, tyjo, kámo, teď co fakt podělal. Další emote, co tady máme, když dáme jedničku, tak je Calculated. Prostě škoda, že akorát se vám tady neukážu jaký ty čísílka prostě. Já tam ten emote mám sám ve Fortniteu, ale prostě je takový ten Calculated, hej? Prostě taky dobrý meme, ty kráso. Ok, jdeme dál. Máte tady ten taneček, to konkrétně se nevím, jmenuje se to Chicken, ok. Chicken taneček. Já myslím, že ho sám nemám, ale jo, je divnej. No dobrý, jdeme dál. Trojka je clapping, že prostě normálně furt klepete, nebo sakra, boucháte rukama o sebe, prostě potlesk, chápete, prostě potlesk, totální potlesk. Dobrý, jdeme dál, čtyřka je crying a to se mi taky sakra hrozně líbí, jak já tam mám ještě zároveň ty oči, že jo, tak prostě, že prostě bulíte, jednoduše prostě bulíte a je to vážně špatný. Já teďko osobně teďko hodněkrát jsem začal bulet prostě ve Fortniteu. Prostě teďko, když jezdím většinou třeba s někým na tom, na vozítku, tak většinou tam dávám crying a prostě bulím furt 106. Dobrý, další taneček, co tady máme, je samozřejmě ten Disco Muse. Jak prostě máte klasický ty disco hrátky. To je takový ten docela taky známější taneček, abych se přiznal. Jdeme se kouknout na další, což je Electric Shuffle, pokud se nemýlím. Tady ten taneček já jsem měl hrozně rád a já jsem ho ve třetí sezóně, myslím, že hodně, ale hodně používal. Fakt se mi hrozně líbil, ani nevím, jestli je, podle mě je z toho, je z shopu. A hodně dlouho tam podle mě nebyl, abych se přiznal, já teďko nevím, no nevadí, že napište do komentářů. Další, co tady máme, tak je co to je? Jo, facepalm, jasný, to je facepalm, boha. Prostě, normálně hodíte facepalm, prostě kam, co se podělal, boha. To, abych se přiznal, tyhle ty emoty jsou hodně dobrý a popravdě hodně se by se daly využít třeba v nějakým filmování, nějakého filmečku, ty kráso, třeba nebo nějakého roleplay, tyjo, úplně totálně by se to tam hodilo, musím říct. No, a další emote, abych se přiznal, máme tady takovej emote, který je asi nejvystižnější, co se týče Fortniteu. Prostě máme tady floss. Lidi, tady ten emote je prostě total Fortnite move. Prostě, když vidíte tohleto, že dělá nějaký dítě před váma v reálu, tak si prostě vzpomenete vždycky na Fortnite. Já si teda vždycky vzpomenu na Fortnite, protože vždycky to vidím, jak někdo to dělá, úplně říká, ale tak hraješ Fortnite, vždycky slyším boha a já říkám, ježiši Kriste, boha, radši cringe, úplně říkám, ježišma, běžte pryč. Další taneček je tady Fresh, který já myslím, že nemám, ale nevadí, prostě ten taneček je prostě takovej zvláštní, já ho extra jako nemusím, protože mi přijde takový fakt jako docela divnej, ale je to teda taneček ze seriálu Fresh Prince, pokud neznáte ten seriál, je to dobrý seriál, docela dost starý, ale jo, je to fakt dobrý seriál, musím přiznat se, ale jo, to tam je z toho seriálu. Dobrý, jdeme na další a to konkrétně na Hype, což je takovýhle taneček, vy ho na 100% znáte, protože ten tanec je taky hodně se spojuje s Fortnitem, protože vím, že jaký hodně mýmu bylo ohledně tohohle a jako není to špatný taneček, ale už mi prostě přijde takový ten, hej, radši ho dělat nebudu. Dobrý, jdeme dál, co tady máme je Infinite Dab, což je tohleto. To na 100% určitě jaký znáte. Takový zajímavý prostě emote. Já ho myslím, že osobně taky myslím, že mám, ale nejsem si teďko moc jistý. A pak tady máme takovýhle emote, kde se můžete prostě furt smát. Zároveň vaše hlava se otáčí prostě tím směrem, kam vy se koukáte. Je to vážně docela dost creepy, abych se přiznal. Vážně jiný je to. No, dostáváme se k hodně posledním emotům. Za chviličku bychom měli být u konce, nicméně. Máme tady ještě spoustu dalších emotů, takže koukneme se rychle na ně. Máme tady emote no, že prostě zakejveme hlavou a říkáme, že jako, že ne. To je taky docela dobrý jako pro nějaký ty filmečky. Nicméně další, co tady máme, je Orange Justice.
Ten emote je taky hodně spojovaný jako floss, nebo jako ten hype, hodně spojovaný s Fortnitem. Vždycky ještě někde vidím, tak se říkám, sakra, co to sakra je zase. No, to je jedno, jdeme dál. Tady máme popcorn, což mi přijde, že je úplně total suprový. Tenhle ten emote byl podle mě ze třetí nebo ze čtvrtý sezóny, já teďko sám nevím, napište ještě do komentářů, fakt jako teďko sám nevím. Ale tenhle ten popcorn emote je prostě peckovej. Co jsem koukal teďko v Halloweenu update, teďko ten emote byl znova v shopu, ale tentokrát tam jakoby jíte candies, což jako je úplně co jiného. Ale vypadá to prostě suprové, tady zvlášť v tom Minecraftu, že to prostě takhle vydesignovali, to je prostě pecka. No a další ještě tady máme takovejhle taneček, což je Star Power. Wow! Tak to jsem sám osobně nečekal, že budou takovýhle ještě efekty u toho. Počkejte, já to dám ještě jednou. Wow! Nice! Tak to se mi osobně teda docela dost líbí, jako v tom Minecraftu. Já osobně Star Power mám docela jako ve Fortniteu rád, takže jo. Hej, v Minecraftu se mi líbí ještě víc. Máme tady poslední 4 emoty, takže jdeme se rychle na ně kouknout. Dáme jedničku, kde je teda emote, že přemýšlíme totálně prostě. Přemýšlíme, jako nic nevymyslíme, ale nevím teda, jestli má nějaký, asi ne, nemá žádný konec ten emote, což je velká škoda, že jo. No, jdeme dál, dáme, ježišmarja, to jsem zrovna nechtěl, tohleto tady, boha. Tak, mám weather clear, už jsem to tady krásně udělal. No a dáme si dvojku, kde máme teda tidy, co je jako ten emote, ve kterém vy v podstatě takhle házíte ručkou. Ale já osobně ten taneček jsem měl taky docela dosad, abych se přiznal. A myslím, že jsem se taky jako před hodně dlouhou dobou kupoval v item store. Ale opravdu se mi líbí ten emote, to je prostě peckovej. No, jdeme dál, dáme... prostě emote, ve kterém vy prostě jenom máváte vzdě. Ahoj! To je docela dobrý takový emote na to, abyste třeba uvítávali videjko, Digrazo. Neříkejte, že to není špatný, hej. No, a máme tady poslední emote, ve kterém my jenom prostě takhle kejvneme hlavou a že je yes. A yes. Prostě ano, nic víc, nic míň. Dobrý, to jsou teda všechny emoty, které vy můžete mít prostě normálně v Minecraftu, což je... podle mě hrozně peckový a zároveň vám to přidává takovouhle animaci chůze. Nevím, jak je to spojovaný s tím, když si vezmete tenhle ten animation mod do nějakého určitého serveru. Nevím, jestli je to povolený, nevím, jestli to není povolený. Rozhodně já bych to asi neskoušel, pokud na tom serveru nechcete mít nějaký ban, že tam využíváte nějaký jiný mody, takže já bych to být vám asi neskoušel, ale je to na vás. Nicméně, já myslím, že pro dnešní videjko to krásně stačí. Ukázali jsme si teda všechny emoty, co můžete mít tady v týhletým, v tomhletom mod balíčku. Osobně se mi to teda docela dost líbí, abych se přiznal, a jako vypadá to fakt suprové. Fakt to je právě suprově a doporučuji vám to stáhnout. Nicméně to bude všechno, my se uvidíme zítra, pozítří uvidíme kdy u dalšího videjka. Mějte se, čus!